Dobrý den, dneska máme pondělí, máme 12.50 a já jsem se vrátila z lyží. Stříhala jsem video před chvilkou a teď si musím trochu poklidit, tam mám umytý nádobí a tak dále. Včera jsem nic nenatáčela, protože jsem byla s rodinou a pak jsem pracovala a pak jsem celý odpoledne spala, protože jsem byla nějaká strašně unavená. A na večer jsme si dali společnou večeři s Terezou, která vlastně je moje sousedka, kamarádka nová. A dneska ráno jsme teda byli lyžovat a teď jsem se vrátila. Takže si pouklidím věci, potom půjdu na nákup a potom půjdu pracovat. Tak teď jsem se vrátila z nákupu, ukážu vám rychle, co jsem si koupila, pak si to uklidím a půjdu se najíst. Takže začínáme tady hadříkama na umývání a tak. Vejce, salát ve slevě, mléko, vanilkové, sojové mléko, ty sezamové semínka, rajčata, hranolky, mozzarella na pizzu, mozzarella sticks, citronová šťáva, soy sauce, mozzarella mini, toasty, brokolice, česnek, brkve, jednu velkou bagetu, byla ve slevě a dám se jí taky do mrazáku a nakonec tři okurky. Dobré ráno, mám úterý. Chtěli jsme jít lyžovat původně, jako včera, ale sněží a počasí není úplně extra. Takže nakonec jdu do bazénu s těma kamarádkama a vůbec jsem tam nikde nebyla, tak uvidíme, jak to bude. Dneska máme úterý a večer taky prvního, takže jsem se připravila už na Vánoce. Tady mám všechno uklizený, umytý, udělala jsem si deep cleaning celého bytu, ještě si vyluxuju a vytřu zároveň. Vyprala jsem si, takže se mi tady všechno suší a venku máme krásný vánoční počasí. Tak dnešní večeře zbytek fazolí, který mám, pití, burger, budu se koukat na libereckou perlu. A tady mám hranolky. Dobré ráno, já jsem si krásně vyspala, venku je krásný počasí a máme první adventní den. Takže si jdu vybrat čaj, protože jsem si teď připravila snídaní. Jedničku máme tady. Dnešní první adventní čaj je čaj ze tří zázvorů. Už jsem si tam připravila snídaní. Mám toasty s veselou krávou, jednu klementínku, pomerančový džus a tento čaj. Je čas otevřít adventní kalendář. Takže jedničku máme tady. Je to takhle velký. Jdeme na to. Takže, prosím pěkně, první ponožky, adventní ponožky. Jsou takové ponožky. Otevřela jsem si druhý adventní kalendář, nebo třetí teda, protože ten čaj už jsem měla. A dostala jsem taštičku takhle na šperky. Malou taštičku, roztomilou. A je strašně příjemná.
Jdeme na procházku. Zpátky musím se doma naobědvat. Udělám si rýži s vejcem a s brokolicí. Večer si nejspíš udělám těstoviny. Normálně s rajčatovou omáčkou a se sýrem. A jsem strašně nadšená, že tady jsem. Já nevím, jak to mám popsat. Prostě miluju hory. A to, že jenom můžu jako vylíst a vidět je z okna blízko, nebo vylíst a zajít si na 10-minutovou procházku a už jsem v podstatě nahoře nebo na horách, tak je prostě neskutečný, já jsem z toho strašně nadšená. Jinak se těším, až se vrátím domů, protože mi mamka řekla, že mi něco poslala. Tak uvidíme, jestli to dorazilo a vůbec nevím, co to je. A jinak jsem si teda objednala lyžařské oblečení nové, protože to, které jsem měla, už bylo velmi těsné. Viděli jste to v minulém videu. No a teď jdeme domů a uvidíme, co mě tam čeká. Tak teď jsem se vrátila a vyzvedla jsem si to, co jsem dostala. A vůbec netuším, co to je. Je to zalepený izolepou a ještě prostě zalepený. A bojím se, že to rozbiju. Počkat. Tady mám něco napsané. Je to hezký. Mamka mi poslala věci, se kterými si budu moct vyzdobit byt na Vánoce. Takže první máme tuhle vlastně. Vzadu je tam to, co mi napsala, a tady si můžu vyzdobit takhle a dát si to na poličku. A potom tady je teda druhý, ve kterém nevím, co je, ale je to tlustší, tak se trochu bojím, ať to nějak nerozbiju, nebo tak. Nevím, co to je. Jsou to vánoční ubrousky. Vánoční obrovský s těma trpaslíkama. Jo, to si dám na stůl. To je super, jsem nadšená. Tak první dekoraci nebo druhou dekoraci jsem si dala sem. Ať vždycky, když natáčím, tak to budu mít ve videu tady. A je to super, jsem z toho strašně nadšená. Připravila jsem si tady česnek na rýži, půlku si dám dneska na oběd a půlku si dám do másla, abych měla česnekový máslo. Dneska na oběd si teda dám brokolici, rýži a vejce. Dneska večer si dám to česnekové máslo, mozzarella sticks, co tady mám. Zítra si nejspíš udělám tortily a to k večeři a k obědu tortily teda rýži s tímhle masem, ať zpracuju to maso. Za chvíli si dám ještě tenhle salát
A potom mi tady zbývá tofu, ale to má ještě dlouhou trvanlivost, takže to je dobrý. Tak tady mám oběd, rýži, vejce, brokolice a salát. Dobré odpoledne, dneska máme pátek, ráno jsme byli lyžovat s holkama a teď tady stříhám video, který vyjde v neděli. Jinak jsem dostala svůj balíček na věci na lyže, ale nechci vám to ještě ukázat, protože mi jsou ty kalhoty tak jako velké, tak jsem si objednala ještě menší a s tím, že si je vyzkouším a pokud budou lepší, tak pošlu zpátky vlastně ty větší a oni mi pošlou zpátky peníze. A nechci vám to ukázat, chci vám to ukázat, až to bude všechno celý prostě set kompletní. Jinak si myslím, že ukončím to video tady, protože zítra je sobota a budu mít spoustu práce, takže nic natáčet nějak extra nebudu. A začnu znova vlastně ten vlog zítra, jak dělám jako ze soboty na sobotu v podstatě, abych to mohla vydávat neděli, tak stejně začnu vlog zítra. Teď já se půjdu vlastně jenom najíst, dát si svačinku, vysprchovat se a půjdu do práce, takže nic extra. Takže se s váma loučím a my se uvidíme příště v dalším videu. Ahoj! Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.